Mám všechno ready. Zabil jsem ji. All this would be so much easier. Better you. Time to reflect. Top incident. Top incident. Ally has been slain. Strašně bych potřeboval, aby jako do tebe naběh s tím tou píčovinou, jak se vrací. Čekám na něj, čekám na něj. A jaký kokot! Počúvaj ma to, čo je za píčovinu! Ja mu normálně trávám spely a jemu stojí hápečko na městě svýho. Asi načet přezapíná, pamätáš si to? Přezapíná? Pamätáš si to? Čo písal, že hoši nebude link? To si nepamätáme link. Výboj je na fetu, výboj je tý kokot na DPH. On je normálny kokot už! Vyjebaný Slovák spičený! Že jemu jebe na hlavu, on furt bude pri mne... Proste ja ho jebem do huby, fakt. Ja by som ho zbil ja kokot, chápeš to? No ja by som ho zbil ja kokot. Idete vy kozoti vyjebaní! Či čo? Oni sú... Počúvaj ma, zrehrali sme žolo, dajte si render. Nehrám to s tým, dobre nabrdenie mu nikdy. To čo, ako ho napadlo neísť do toho fajtu. Ideš 1v2, oni mali chalaň 10% HP. Poďme pušovať. Jo, nepušuje. Typí niekto z vás. Teleport som dal si vidieť, čo povieš? Opáť roza? No mi povieš, za opáť toto, čo mi je jenom tam ísť. To mi udial. Jebe ti. To mi urobil na jednotke. Mal level 18, ty kokot. To jako do kundy je. To mi nezahrál. Direkt se live siluje. Podívej se. To je jebla, postavit kamarád. Prostě potřebují to oni, víš? Sranda to byla jako zvíře. No, to je raz, protože jak tam budu znovu Slováci, tak už nevím hrát vůbec. Poslední pokus tomu dávám, jak tam budu za Slováci, tak už nehrám nikdy, ti hovorím, to budu jebano. To se nedá prostě proti tomu hrát vůbec. Sranda je jako... Ale naši dva Češi, 2-9.